Svět po zombie apokalypse. Freaker apokalypse není příjemné místo. Někteří se starají o své vlastní přežití. Někteří se starají i o přežití těch kolem sebe. A někteří se starají o vlastní přežití na úkor životů těch ostatních. V survival adventuře Days Gone se přesně do takového světa vypravíme jako motorkář Deacon St. John, který se vydává hledat svou ženu, se kterou se během vypuknutí apokalypsy rozdělili. Survival Open World hra sebou nese určité očekávané aspekty. Omezené množství materiálu, munice a v tomto případě i paliva a šrotu na provoz a opravy vaší motorky, která je zde nepostradatelná. Samozřejmě si taky šetříte na lepší zbraně a vybavení, aby to přežívání šlo jednodušeji. V tomhle ohledu má Days Gone celkem zajímavý ekonomický systém, kdy můžete plnit úkoly pro různé tábory a tím si vydělávat kredity a získávat důvěru daného tábora. Každý tábor nabízí jiné zboží a záleží na vás, pro který tábor budete chtít pracovat více. Jestli chcete například lepší zbraně a nebo pokročilejší vylepšení motorky. Důvěru a kredity můžete získávat odevzdáváním trofejí z freakerů, masa ulovené zvěře a nazbíraných bylinek. Tou nejúčinnější metodou je ale samozřejmě plnění úkolů. Kromě kreditů a důvěry táborů za úkoly a zabíjení freakerů dostáváte klasické zkušenosti a za ty pak skill pointy. Schopnosti, které za ně odemykáte, rozhodně pocítíte a nejedná se jenom o drobné pasivní bonusy. Ve světě se také vyplatí hledat stanice organizace Nero, kde můžete najít injektory, kterými si zvýšíte atributy. Ty vám v kombinaci s vylepšeními motorky a lepšími zbraněmi, na které si musíte získat větší důvěru táborů, dají opravdový pocit, že jste urazili nějakou cestu a Deacon se někam posunul. Většina vedlejších úkolů spadá do kategorií dones tohle, zachraň tohohle, vyčisti tenhle tábor banditů, zabij tohohle, zajmi tohohle živého a podobně. Většinou ale nepůsobí repetitivně díky silné příběhové složce úkolů. Vyčištění tábora banditů nemusí být pokaždé stejné ani mechanicky. Některé mě vedly ke stealth postupu, některé jsem prostě vystřílel a někde bylo nejjednodušší na nepřátele nalákat hordu freakerů. Tenhle survival sandbox tak dokáže dodat určitou nepředvídatelnost, ale určité formáty úkolů prostě můžou sklouznout ke stereotypu. Někdy je taky potřeba někoho nebo něco vystopovat a stopování je víceméně převzato z třetího Zaklínače. Bohužel ale i s tím problémem, že je jednodušší sledovat tečkovanou čáru na minimapě než stopy ve světě a to působí nepříjemně herně. I když to byl problém známý už ze Zaklínače, vývojáři se bohužel neobtěžovali tuhle mechaniku nějak inovovat. Otevřený svět působí živě a plně, ale rozhodně ne přeplácaně. Každý ukazatel na mapě mi přišel jako skutečný obsah a nejen jako výplň herní doby. Například některé oblasti zamořené freakery, přes které není bezpečné projíždět. Z hlediska hratelnosti to hlavně znamená, že přes ně nemůžete použít rychlé cestování. Abyste rychlé cestování přes tyto oblasti zpřístupnili, musíte vypálit všechna zdejší hnízda. Je to tak věc, kterou vám hra nedá zadarmo a vy si tak po vyčištění potřebné trasy můžete užít pocit hrdosti a zadosti učinění. A pohodlí a oddechu. Během cestování skrz svět se totiž může stát spousta věcí. Bandité přepadávají pomocí lana přes cestu nebo vás prostě sestřelí snajper. Naletět můžete taky na různé pasti. Freakery snad ani připomínat nemusím, ale ani nezmutovaná fauna není zrovna nejpřátelštější. Ať už se vydáte kamkoliv, chce to prostě si dávat pozor, protože nečekaně probudit spící hordu opravdu nechcete. Nebezpečí sice číhá na každém rohu, ale i tak se musíte divočinou vydávat doplnit zásoby. Veškeré zdroje a materiály jsou ve světě celkem logicky rozmístěné a je tak jednodušší je hledat. Chybí vám munice? Podívejte se po policejních autech. Potřebujete lékárničku? Hledejte sanitku a pokud vám dochází palivo, dává smysl porozhlednout se po benzínkách nebo odtahovce. Zatím jsem se věnoval víceméně open worldu a survival sandboxu. To ale neznamená, že je to vše, co hra nabízí. Příběhová složka hraje v Days Gone taky velkou roli.
Příběh by obstál i jako samostatná herní náplň. Je plný různých zvratů a i když nejsou úplně originální a nečekané, dokázala mě hlavní příběhová linka celou hrou táhnout a nedokážu si představit, že by mě napětí a otázky nechali hru nedohrát. S nehostinností otevřeného světa se navíc skvěle doplňuje a rozhodně tu tak platí, že celek je víc než jenom součet jeho částí. Audiovizuální zpracování je taky jednou ze silných stránek, ať už zvuk zbraní a motorek nebo různé efekty počasí a denní doby. To vše dodává velký nádech realističnosti a uvěřitelnosti. Teda ne, že bych v Oregonu někdy byl a měl s čím porovnávat, ale teď tam díky Days Gone chci. Ideálně na motorce. Za tuhle krásu, ale hlavně na základní PS4 platíme v podobě neúplně konstantních 30 FPS, které jdou do cinematic čísel hlavně při vstupu do táborů. Další technické nedostatky se taky projeví. Ať už buggy, kvůli kterým jsem občas musel restartovávat poslední checkpoint, tak i opravdu podivné renderování textu, které se hodně špatně četlo. Úplně nejlepší dojem taky neudělalo ani dost neohrabané ovládání, hlavně v akčnějších momentech, a některé souboje kvůli němu nebyly úplně nejzábavnější. Days Gone nemusí být zrovna nejoriginálnější a nejinovativnější, ale i tak je to velice solidní příběhová adventura s otevřeným světem, který vám nedá nic zadarmo. Za přibližně 30-hodinový průchod hrou, během kterého mě příběh nepustil a čištění mapy od freakrů a banditů nepřestalo bavit, si tak 8 bodů z 10 zaslouží. Sounds like you got your wish.